V tomto videu si ukážeme, jak odeslat daňové přiznání, když mám k dispozici XML soubor. Nejprve naleznu portál Moje daně na internetu. Zde zvolím elektronická podání pro finanční správu. Vyberu elektronické formuláře. A provedu načtení dat z XML souboru. Pro načtení vyberu XML soubor, který jsem si předtím uložil na zvolené místo, v tomto případě tento počítač plocha DPFO 2023. Vybírám pouze XML soubor. Zde vidím, že se data načetla a že soubor obsahoval i tři přílohy. Vše mohu zkontrolovat v protokolu chyb a provedu odeslání písemnosti. Odeslání provedeme elektronicky, proto volíme tuto volbu. Zde si mohu vybrat, zda se chci přihlásit identitou občana, datovými schránkami nebo kvalifikovaným certifikátem. My jsme zvolili identitu občana a můžeme si vybrat způsob přihlášení buď bankovní identitou, NIA ID, e-občankou anebo mobilním klíčem e-governmentu. Volíme mobilní klíč e-governmentu a potvrdíme QR kód na mobilu. A provedeme odeslání daňového přiznání. Zde máme informaci, že jsme podání úspěšně odeslali. A můžeme si stáhnout potvrzení a stáhnout opis elektronického potvrzení. Tím je daňové přiznání podáno.